be alive. What a lucky guy. At least death would have saved him from the dreams. Let's go and see what value Sidorovich will put on your head. What have you got? A body. It came from the death truck. It's got the mark. Well, you know the drill. Leave him on this the... This is a live one. Bullshit! You are lying! Let the zone take me if I am. Put it here! I think... For this one, I can give you... Hele, označenej, zachránil jsem ti život. A nebudu předstírat, že jsem to udělal, abych si udělal očko u někoho nahoře. Uděláš pro mě nějakou práci a budem vyrovnaný. Kromě toho, když budeš makat, třeba si na něco vzpomeneš. Já ti zkusím něco zjistit. Je mi fuk, proč chceš najít toho střelce. Starám se o svý. A pokud ho chceš zabít, tak k tomu asi máš důvod. Můžeš si vybrat. Buď ti řeknu základy jako ostatním nováčkům, nebo ti můžu rovnou dát úkol hodnej zkušenýho stalkera. Vyber si. Mám pro tebe kšeft, označený. Musíš najít stalkera jménem Šikula. Nesl u sebe důležité informace. Zmizel někde poblíž mostu. Najdi ho živého nebo mrtvého, to je mi fuk. Hlavně chci jeho flash disk. Stav se v táboře u Wolfa a poptej se u něho. Určitě bude vědět, kde Šikulu najdeš. Pak jsem to neřekl jasně, potřebuju pořádný zboží. No, nadejchej se a pojď dovnitř. Chlapi, někoho k vám posílám. Tak bacha, pokud to bude třeba, můžete zautočit. Příjem. Jasně, Wolfe, pošli ho sem. Pokud se nám nebude plíst pod nohy, tak je to v pohodě, konec. Oruži ho bral. Ty stvůl-to uběří. Oruži opustí, mužek. Ne baluj, oruži spriač. Thank you.
Так, убери оружие. Táboře, že jsi mi Klidni, chlape. Poslouchej, dám ti malou nalejvárnu. Пацаны!
Žijete? Co se sakra děje? Žije ještě někdo? Musím tady pořád sedět. Nemůžu už vypadnout. Máš to u mě, brácho. Nezapomenu ti to.
Так, убери оружие. Ствол! Опусти ствол! Оружие убрал. Это времени побольше надо. Оружие убрал. Времени, сноровки опять же. Вот наберусь опыта. Буду... Ты ствол-то убери. Если не дашь глянуть из газки или наружу полезть, раз мужик один.
Я надел кожаную перчатку и полез к соседям в палатку. Полез, значит, и попрошайничает жалобно. Водички, водички попить. А тут из палатки навстречу ему высовывается рука и за горло его цап. И такой щиплый голосок отзывается тихонько. А тебе моя водичка зачем нужна? Тут и так выжить трудно. Они еще без конца собачатся. Поговорим! Только сперва пушку спрячь. Переживает, сочувствует, надо же, как не повезло мужику. Кирпичом по голове. Потом присмотрелись, ёлки-палки, это зомби. Как мужика отошли, еще больше переживать начали. Ну, это ж надо же, зомби развелось, уже и на баре кирпичу упасть негде. Так, убери оружие. Так, убери оружие. Co pak to máme? Označený. Promýšlel jsem si to a můžu ti něco nabídnout. Chceš najít střelce, co? No, něco jsem o tom střelci zjistil. Za prvý, fakt existuje. Prej našel cestu na sever zóny, na nedotčený pole. Úplnou pokladnici. No, takže... Dohoda je taková. Pomůžu ti ho najít, ale nebude to zadarmo. Budeš si to muset odmakat. Na druhou stranu vyděláme na tom oba. Ty seženeš toho střelce a zjistíš, co se s tebou stalo. A já najdu, no, chci říct, že mi z toho taky něco káple. Jdeš do toho? Pár dalšíma překupníkama chystáme malou sviňárničku. Chceme se dostat severně do středu zóny, ale něco nebo někdo nám blokuje cestu. Čert ví, jak se tam dostal ten tvůj střelec. Je tam něco, co ti uvaří mozek. Jasný fakt, ale chlapi, který sundali ten vrtulník, sledovali armádu. Vojáčci nejspíš něco našli v budově institutu a nejspíš je to důležitý. Všechno, co armáda našla, uložili v druhém patře a docela ostře to hlídají. To si asi dovedeš představit. My to ale potřebujeme. Až budeš mít kufřík, nenos ho sem, jdi s ním k barmanovi. Vede stalkerský bar jménem Ustoradu.
Nahraju ti souřadnice. Jasný. Budeš muset jít na sever přes smetiště. Pak zahni na západ. Po pár kilometrech se dostaneš k výzkumnému institutu Agroprom. A dávej si bacha, na smetišti je spousta záření. Radím ti, kup si pár antiradů, nebo aspoň vodku. Hodně štěstí. Žrádlo má větší cenu než tenhle šmejt.